Čus, takže ještě předtím, než začne tohle video, bych ti chtěl říct, že mám druhý kanál, který se jmenuje Boozband Clips, bude tam mít v popisku tohle videa, kam plánu uploadovat klipy ze streamu, ať už nějaký starý funny klipy, nebo nejlepší momenty, co se stanou teďka, jenom krátký 30-sekundový minutový videa, takže pokud by tě to zajímalo, tak budu moc rád, když dáš odběr. Takže tak, už jde se do. Čus. It's fully over. To je dobré, že nestihneš pozrat, potom by to nemalo význam, kdyby to čekáš. No tak jako něco stihnu pozrat, jo, ale jako nebudu, nebojte se, nebudu hrát takhle 24/7 na druhý monitoru, kámo, abych viděl do Stream Elements. This apartment has been abandoned. Safe. Světlo, please. Klíč. Kam mám jít třeba? No electricity. A jakože co tady mám dělat? Nedívej se do té tmy. Co mám Pick up the family album, ty děvko havna. Pick up the family album and leave. Nechceš čet na screen, nech se na to lepší pozerá. Počkej, co tady nechápu. V čem bude lepší, když bude... V čem bude lepší, když bude čet na obrazovce? Jakou lištu, co meleš, matnáš? Abychom mohli dát full screen. Já mám chat tady. To znamená, že se musím dát chat. Kam jestli bude nějaký jumpscare, deja vu, až swear to go, tam punching your neck. Chat. Tě to připomínám na subu a 100 korunovým donatu je starý alert. Like this. Musím nějak udělat transparent. Počkej chvilku, prosím, nebuffej teďka. Třeba udělat... Jak se to dělá? Filters. Ježíš, já se na to musím vzpomenout. Color key. Custom color. Select color. Pick screen. Takhle? This good? Líp to nepůjde. Víc zpráv tam být nemůže. To nevím jak zrobit. Asi jo? Ok, let's go. Dun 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 dun. Fully speedrunning this shit. On hardcore. Ah! Family album and leave. Můžu se nachálovat? No, I cannot. Hej, more! Proč to vypadá jak člověk? Dun dun. Dun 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 dun. Ah! Ah! Okay, this looks scary, not? Oh můj bože. Vlevo... Vlevo je 40% jumpscare. Ah! Počkej. První hra, první win, get the fuck. Ono to není nějaký ten sabu. Čete, to jsou oči. Ono to není nějaký v té sabu. Můžeš počkat? Dej mi sekundu. Sorry čet, já zapomněl, to dali jenom na nový saby, more. Ježíš, počkejte, dosáhl 2 vteřiny, nebrečte, chápeš?
Jak dělá, aby se nelekl? Drž píčo. Omlám se, Vogy, zaskeme, mi to. Jeden sáb, bohužel. Omlám se. Na resub to mrdám, ne? To nebudu dát na resub, však resub nikdo dává nebude. Jak se jmenuje? Tady tohle, submit. Ok, dobrý, je to i na gifte subu, sorry, omlám se. Sorry. Měl by tam být, sorry, pokud díky za gifte sub. Čau, retro. Čete, co když se na něho podívám? Nabitek nic není, nic za 50 bitů, ale běž k němu. No ale to chcípne a budu to muset dělat znova. To je člověk. Neskapeš? Aha, to není člověk. Too dark. To znamená, že tam nemůžu jít? No a tak to je v tom případě tu dark všude, vole. On otevře ty dveře a já přísám bohužel ho zajebu. Zůstaň... Otevři se ty kurv... Tady asi vypadá, že bude úplně family album. Já se chci dívat za sebe a zároveň nechci. Kam až se otevřou ty dveře. Oh. Co teď? Mám tam jít, když tam praskla žárovka nebo ne? To mě by zase bude říkat too dark, ne? Tam nemůžu jít. Mě to tam nepouští. Mě tam nepouští. Čum. Vidíš? Chodím. Tady nemůžu nic dělat. No ale tak kam mám jít? A! A kurva. Zavři. Teď tady bude. Ale... Tak jsem koko, tak kde je to Family Album? Tady! Kam mám jít? To je nuda? Tak mě řekni, kam mám jít, bráško. Ho? Ne. Tak kam mám jít? Tam mě to píše too dark. V klidu ne? To jsem ťukal já určitě. Jaký jumpscare, ale mám naj... Myslím si, že mě to napíše too dark, ale... Otevřeli se někde dveře. Jaký dveře se otevřely? Tyhle. Teď vejdu sem. Teď vejdu sem a na 1000% se... Kam mám, musím rychle, ale... Missing part. A co jako teď? Tam byl stín? Super, stín byl aj tam předtím. Ale já tam nemůžu jít, tam je moc temno. Tam, kde je stín. Ale však mě to bude psát too dark, jak tady. Nebo ne? Co můžu dělat s klíčem? Jaký dveře jsou zavřený? On sama zmiznul ten stín.
No do piči. Tyhle. Kámo, co zdržuju? No. To je missing part. Closed. Čau. Pozdě. Mora ještě jednou přísám bohu. A! Family album. Family album, ty kurvo. Kámo, není kdo tady bydlel, ale kurva. To se otevřelo. Já zavřu? Aaaa, ty kokot, more! Děcko malý, spíčený. Proč ho pod postel? Kámo, tohle nebudu moc spát, já tohle nebudu moc rád, jak budu spát ostatní. Mám vylézt? Počkám 10 sekund. Ah, kámo! Ty kurva. Sejmi ho! Ne, tam nele, samozřejmě nás, pryč. Ty pičo, forné děcko z chatu, mě tady kámo. Kamo, kam si tahle pojebaná rodina schovala album? Kam? Albums. Ne. A! Get out. V pohodě, klidně. Šuplík. Ale však tam bylo album, a to bylo prázdný. A ten čuplík jsem otvíral. A co tady hud? Kámo, ne. Já zase půjdu. No, jestli chceme progres, tak musím dostat další jumpscare, takže se jdu napírat na to. Ojoj, knížka. No tak to je v piči, já nerad čtu. Opovaž se, nám se na mě podívat, jo. Bráško, můžu zavřít dveře? Bráško, jenom zavřu dveře. Podívej se na ten obrázek té baby. Co s ním? Hnusná děvka. Kamo, co mám teď momentálně dělat? Někdo, kdo to hrál? Jakoby já, když tam půjdu, tak tam mě to nepustí a já chci vzít tu knížku, nebo nechci? Tady. Nikdo. Běž za tou panenkou. A on je dá jumpscare tenhle. No, ten týpek je kurva třeba o dvě hlavy větší než já. Tohle je ten váš šuplík, five headi. Co mám robit? Běž do tmy? No ale tam mě to minule nepustilo.
Objective, get out. Z radostí, čau. Kama, get out. Jestli se zhasne, to full je over. Ne. Oknem? Tam nemůžu. Jakým... Jaký dveře, vy idioti? On je zničil. Tam ty dveře? Já nevím, co se děje momentálně. Shift to run. Díky. Mně se tomu nechce. Musíš. Nemůžu! To je dobrý, já půjdu pryč, v pohodě. A co teď jako? Ty jebnuté děcko malé. Kamo, ještě jednou na to klikne někdo tady. Ti napálím ty svině, kam přiznám bohu. Odstěhuj se. Ty druhý dveře? Jaký zas? Saving. Ne! Opovaž se podívat ty děcko na mě. Ty jsi kokot, kámo. Za mě osoba jako ty zmrda. On tam dělá nějaký rituál. Nečum ty jsme nějaká mo... Přísám bohu. Nikde Kuba. Bude se na něj podívat? Kam já to asi zvládnu bez toho. Já to asi zvládnu. Jak potřebuje mě vidět, nebo? Pozdě ty kurvo! Kamu, co mám dělat? Jo, trouba. No, zavři se nějak. Mňam? Co jsem vzal? Ne,
co tady mám robit ten obraz, ale co s ním pořád, já vím, že se mění. Jdi do píči. Ty jdi taky, Mončo, kurva. No tak to je super. Dík za gifted. Co jako teď? Se na tebe čučí? To děvko se, děcko se na mě čučí, ale co já s tím? Skrýnku dole. Teraz Facebook budou znaky. A týpek. Nejsou tu znaky. Jsou dveře nebo týpek? Tady je znak. Co to kurva je za znak? Scared? Většinou, když se díváš na hororové filmy a hraješ hororové hry, tak to je většinou záměr, aby se zbál, víš? A když se většinou nebojíš, tak to znamená, že je film, nebo ta hra je totální mrtka. OK. Poraďte mi ten znak. Takže to je zelený. Takže zelený, uloží se mi to? Zelený je tohle. Co je za zvuk? Strop? Zrkadlo? I'm invisible. Ah! To teď? Jsi v píči? Hra skončila. První hra, první win, get the fuck! Au, no to je tak nahlas. Sorry, dosáhl jsem jediný, na co jsem to nedával, je Risa, protože jsem si řekl, že Risa nikdo nedá. Co teď? Kamže mám jít? Dík, ale za gifty jsou bavit, sorry. Dosáhl to na všem, kromě Risa, bo omlouvám se. Co teď? Čiže já nevím, co mám robit. Zrkadlo je znak? Tak jsem slepý kokot. Kde? Ty pičo, jsi pěkně hlavnej. Kámo, nic tam není. Je? Modrá kočka. Tohle. Jo. Červený. Co to je? Trojúhelník. Trojúhelník. Červený trojúhelník, červený trojúhelník, červený trojúhelník. Co mě chybí? Kočka, červený trojúhelník, žlutej ty. To netypnu, jak to funguje? A typnu. Kamo, Johnny, jak bych chtěl sabot kokot, kámo. Jo! Co to je? F.
Turn on flashlight. OK, jenom abych měl přehled. Kdo hrál tuhle hru? V kolika ti procentech jsem hry? Jsem aspoň v 10 třeba? Tak 40. Mělo by to být game time hodinu 40 average, hraju půl hodiny. Hej, dík za to by to, ano, díky. A jo, Johnny, za to givte třeba. OK, kam teď? Někam prostě, asi, I guess. Je, čau, kámo. Kámo, proč se otvírá tahle místnost pořád? Vpravo? Kdo to napsal, permavan? F. Co teď? Strop? F rovná se si v piči. Zasni a zasvět. Ne, to je bait. Musí sednout na tu židli. F dead. Tam budu mačkat. Tam budeš vyset. Počkej, já teďka už musím zmáčknout F-ko. Jakože ty už jsem dohrál, nebo co máte dělat? Takže teď musím zmáčknout F-ko, abych chcípnul a dal mě save point. Protože už jsem prostě prohrál a je to v píči. Protože už jsem to dojebal, neměl jsem sem chodit. Ne, ne? Ne? Kamo, nebudu to dělat od začátku, savelo mi to tam, jebeti. Když budu dělat od začátku celý tenhle apartman, tak to vypínám ty kokoda a no, radši fazmofoby s někým. Mám to fakt zmáčknout. Ukáže ti to další slova. Červeně mě bejtíte, já jsem dead. A dostanu fucking jumpscare. Prosím, a ne, neřvu, kámo. Ah. Here? No jebe mi na hlavu, pořád slyším, takže jo. Here? Ano, pořád slyším. You don't not hear? I buried him. I'm concrete. In concrete. Okay, who asked? Kokot, kámo, ještě někdo v chatu napíše, že to není scary ten alarm a permaban. Přísám bohu, pojď to si jich zagifte caba, ještě jeden člověk napíše, že to není scary. Kokoti zasraní. Tak si dejte stream na víc jak 10% audia. Lívoju, čau. Co teď? Já chci rady, já tady nechci chodit jak najebanej. To nechci hrát 10 hodin. To chci speedrunout. Vždy to je scary. A vy to slyšíte ještě o 4 decibely potišejíc než já to slyším ještě víc nahlas než vy. Co teď? A co to je kape, more? Klost. Kdo by to byl čekal? Jo, to věc, kde si sketchup, man, don't mind me. Kam nekam mám jít? Na té stěně ti přísel, kam máš jíst? Ladne, jestli se tam vrátím a chcípnu. Drž píču, napsal, kam mám jíst. O! A někud řval? A nevím odkud. In concrete. Co meleš? Proč mě tluče srdce? Však jo, psalo to, že je pohřbenej v betonu. A co mám jako? Tady najít beton uprostřed pojebanýho bytu? You go to the... Ještě jenom mi to zasneš, ty zmrda. You go to the voice in...
Total Darkness. Až jak já nikoho neslyším. Když se ještě podívám do chatu, kurva. Uj. He doesn't like light. Aha. Takže mě to vyplo, mě to odjebalo tyhle dveře, protože jsem zapínal světlo. OK, teď už ten obraz vypadá jinak. Kam mám jako jít? Hej, dívoj, to si zašel gift a sabadní moc. Ale tak musím zjistit, kde to já tam jít. Ta místnost se stoličkou je z betonu. No však ten hlas je ten obraz. Aj! Ty zmrde odpornej. Hej! Vypadni. Kiklop pojebaný. W King! Don't care! Huh. Co teď? Ale však jak když nechám zasnutýho, tak mě zabije. Zasně a běž do té místnosti, jako sem. This room stinks of corpse. No a co já s tím? Jakoby, je tady pojebaný monstrum, ty kokot. No shit, man. Musíš zasnout? A tak co mám robit? Ty koko, držu ho chvilku. A bolí mě za krkem. To se nepočítá, když už je dead. Co melete? Ale ten zvuk je tady ten obraz pojebaný, kámo. Já něco na tom nechápete, když dosáhl stojím u toho obrazu. To je ten zvuk, tohle. Mám tady stát. Teď jsem nerožil, teď se mi to rožilo samo. Přísám bohu, že jsem to předtím rožil slamo. Přísám bohu, že jsem to nerožil předtím. Odkryj v místnosti ten koberec. Aaaa! Zmrda. Co to je? Něco plus něco rovná se klíč. Teď jsem se zrovna podělal do chatu, mám lety. Nikad nezakrýte sama díky. Co to kurva je? To je svíčka? Nikad nezakrýte. Svíčka a něco. Ok, musím tady prohledat. Kleště. Prst a oko. Prst byl v kuchyni, že jo? Ok. Pac-Man? Zní jak Pac-Man. OK. A teď co bylo to druhý? Oko? Co to je za zvuk? Chceš nějak, kdyby někdo chodil, jo, to jsem nabuknu, to já. To je ucho, to nepotřebuju. Oko. To mám vzít z té mrtvoly? Co je za zvuk, more? Fuj, co to je za zvuk? Aaaa! Ten sápek na hezlu má oko. OK, who asked? Místnost zmiznula. A! To co je? Má oko? He.
Počkej, co? Já nechápu, co si mám dělat. Už to jako mám? Kde ještě? Ty jsou tady, proč mě předtím nešli vzít? Kamo, můžeš přestat pořád tak dělat dun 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 dun. Jaká mrtka pojebaná? To bude jumpscare. Ale já chci oko, ne zub. Piče, nemám zase tak špatný zuby. A co teď? Ty kurvo, co tady dělá ten obraz? Ten tady obraz tady nebyl. Zavři, prosím tě. Prst plus oko, vypíchnutý oko. Co mám udělat? On mě nedal to oko, ale ty zmrda, dej mi to oko. Ah! Však nemá oči, teď jsem to chtěl říct, no. Tahle má oko. Ale můžu mu ho vzít? Jak mu ho mám vzít? Kokote debile, díky. Díky, poradil jsi mi. Díky man, díky. Prostě oči mají z ní. Ale jak? Však tady jsou dosáhat dvě mechaniky. Chození a klikání levým nebo Ečkem. A já klikám Ečkem a teď se jenom na něho koukám, ne tu jeho hnusnou držku pojebanou. Ty zuby oko, proč musí dát do té hlavy, on pak otevře držku a dá ti klíč. A jak to tam mám dát? Jo, aha, takže já už je mám u sebe a musím je teď mu dát do hlavy. Ale jak, kurva? Proč je to dohrajlo? Ty do tý... Jdi do tý malé, myslím, že je takový na mě zavřená polička. Kam se teď zase bude na mě píkovat? Pedofil zasrané. Kam to tady nefitnu, to je to nejhorší. Já to tady nefitnu, takže já musím jít sem a pak jsou tady zavřený. Ah! Fucking obraz. To bude jumpscare, dlouho nebyl jumpscare. Ta panenka v pokoji, kamo, ten pokoj je omotaný tak 40 pojebanýma obvazama. A! Kamo, jebnutý boty jebl. Je u té panenky oko. Čete, OK, jak se mám dostat ty kokot do místnosti, kde jsou řetězy a jsou tam zavřený dveře. Chytráci pojebaný zase, ty kokot. Jsou tam lidi, co tu hru hráli, chápeš? Nebo viděli. Takže co teď? Cítím jumpscare. Dáš donate? Použij kliku, lol. Kamo, ok, dobrý. Vidíte? Nejde to. Tak, stačí vám to? Nejde se vám dostat. Dík za 50 bitů. Či ten nabitek nejsou soundscary, ale... Dík a nadík. Běž do té kůly. Teď jsem tam byl, jebeti. Tak je prostě otevři. Tak jdu vykopnout bráško. Zásně asi. Já jdu do té kulmy, to už jste mě psali dva, ale nechápu, co já mám tady dělat. Tady je šroub. Tady ta děvka je červená. Tam je skříň, jo, aha. Aha, closet. Kam drž se píču čet, radši mě poraďte, co mám robit, chápeš? Už jsem tady tak 5 minut na jednom místě. Co mám dělat? V té místnosti, jak byly nápisy, tak nic není. Ok, zase nám má v píči. 3, 2, 1. Nic se neděje. Fučí tady ty kokot. Můj větra. Nad kuchyní je polička. Píčan je strašně tlustek. Tady jde otevřít, brácho. Strašně divně se pohybuje v téhle hře. Nebo jakoby otáčí. Tam, kde kape,
Ale to je kloset. To jsem říkal jednou. To mě otevře ten klíč na 1000000% a zároveň otevře tu skříň v tom kabinetu. Ale nevím, co tady. Ne, prostě tohle, tenhle týpek prostě nespolupracuje se mnou. Co se zdáhali jenom, ojo, to bylo funny. To ucho ber boha, to ucho? V té kuchyni? A kde bylo? To nechce. Nechce ucho. Ty kokot, ten bro. Ta koupelna. Kamo, můžeš přestat být červená, ty svině. A už mě se rád, je tady dlouho tma. Nepřibývají tady řetězy? Ne. Koupelně nic není. Do téhle místnosti jsem zkoušel, do téhle ne. V koupelně se někdo dával vanu. To tak vypadá. Rady, please. Když jsi tak chytrý, ty koko, tak mě řekne, co mám udělat, ne? Stupido, okej, okay, do píči, má v píči. Čete, dá se tady nějak umřít v téhle hře? Můžu tady nějak umřít? To je jediné, co potřebuji vědět. Jestli ne, tak jdu všechno rašovat. Já nechci umřít, chápeš? Ani tak dojebal progres. Nemůžu. Nejde skapat. Okej, okay, dobrý, stačil říct rovnou. No, tak teď jsem vešel do prázdno, ty kokot. Klíč! Klíč! To byla ulička, která nekončí, ale v realitě končí. A klíč mě odemkne toto, jumpscare. Co píčo? Co tady mluví pořád? Tohle. Hatchet. Kámo. Jo, nevím, ale já se prostě rád, mě třeba nebuší srdce, já prostě jenom zařvu, já nevím proč, ale ty to není ani scary, kámo, ty to je pojebany. Já přiznám, že to děcko zabiju, kde? Ok, v klidu, možná nezabiju. Lok! Zkus vybuffnout, přísám bohu. Koupím ti V-Bucks. Jsem jak na fetu. A oko! Finally! Mám oko, konečně. Konečně konečně. Let's go. Ok, dobrý. V pohodě, já to budu rašovat. Já jsem se jenom bál, že když někam půjdu a něco poseru, tak mě zabije, víte? A že se mi resetne progres. A jestli to takhle nefunguje, že mě nemůže zabít, říkáte, že na mě max jenom buffne, tak to mám v píči, jak to budu rašovat. What the fuck, to co je? Dopis. Je silnější v noci. When you light up all the rooms, it will get weaker. You can get out. This is the key to unbox under the ceiling. To je to u té kuchyně, ne? Oh yeah. Yo, Mr. Gazy, díky za 6 lidí, ty blázne, thank you so much. Čus všichni, díky. Díky boys, díky. U nás chce? A já se 30 stepňu a na ulici stojí ten týpek z té hry, no cap. Dobrý, pryč. Teď tady bude. Potřebuji rožnout. Not working, ok. Shit. Potřebuji zapalovač. Kámo, můžeš držet píču, kámo, a nerozbije tady celý ten barák?
Čiže v kolika procentech jsou hry, jen tak a dvě? Sporák. A můžeš přestat bouchat 50, 60? Hraju to 49 minut, takže bych už měl být tak nějak za půlkou. Kámo, co to je za zvuk? Mě strašně vadí ten zvuk. Jo, dík moc za hosta. Gaze family, thank you man. Zkus ty kilečka nad tebou. Co na tom danemu? Ty kolečka jsem zkoušel, že tady jsem teď mačkal. Eins, zwei, drei. Not working. Oko. Počkej, tady bylo celou dobu oko? To mi ani neříkej, že jsem tohle oko mohl vzít. A mohl jsem to speedrunout. To je pičovina. To nevěřím ani kokot. Kdo to hrál, že to nejde, to je sračka. Co je? Zkažená kovása. Dím se, že jsem nedal Sabino, zase udělal Sabino. Sirky v tom šuplíku. O jaké momentálně se bavíme teďka? Tady šuplík v každé druhé místnosti. Můžu čeknout tohle? Tady neotevřít. No. Tady ne. Sirky, sirky, sirky. Tady? To bylo jako sirky, ne? Ne, tak to tady ne. Tohle? Ufana děcka. Dun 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 dun. Já nemám V-Bucksy, ale. OK, bráško, koplíku, seš úplně mimo. Seš úplně mimo, bráško. Ne. To bylo naposledy, co jsi vykopnul proti mě dveře, ty zmrde. Naposledy, přísám bohu. To si pro ty pojebaný sérky, já jdu tě to tady ukončit. Teď jsem se mám pojebal. Jumpscare donate 100 kč, je mi líto. To mám ale napsaný v názvu, nebo nemám? Jsi frajer. Takový skam nice, no. A díky. Já ok, jsi jich zapadat, díky šefa. Dobrý, já že jsi chtěl dát scary. A... Obováš se. Kde ufne děcka? Tady? V šuflíku, u hlavy. Če ty... Tohle nejde. Mačka, maječko, to nejde. Kdyby šel něco vzít, tak se mi to vezme. Proč jsi tam? Kurvo. V kuchyni na okně. Tun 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 tun. Buff. Tun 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 tun. Buff. A. Tun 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 tun. A. Tun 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 tun. A. Tun tun tun. A to nejsou sirky. Tady to je tak 40 krabiček po tom baráku, ale žádná nejde vzít. Nic nejde. Nemůžu jít ven. Kokot, naště jsem se podíval do chatu. Zkus pojistky. Nikdy mám čas, jak je v té caba. Tady. To tady leží všude. Kokot, tady něco? Já nevím. Na. Já nechci ven. Co je za zvuk? Dík mančo. Počkej, proč se změnila hudba? Teď se mi zavřou dveře za držkou.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ha, kde? Kde to je? Jo, to byl donate, já, že to bylo in-game. Bath Markham V Corfu Taxi Doge D Pro Sunku NMZ. Pěkně jako timing, Petersone. Hej, dík za stovku, dík za to stovku a pare, dík moc, šefe, díky. A Petersone, dík za gifte caba. Kamu já, že co řvene ten kokot, že je nasranej. A... 6. Proč tady bylo předtím? Dík, dík, boj, díky. Baf, musím na něho vyleknout dřív než na mě. Vybav neon! Ha? Dolu nebo rovně? Píčo, jsi pěkně odhovan. We need, you need to listen. Try again. To znamená, že jsem pojebal, to znamená, že jsem otevřel špatný dveře? Nice timing. Nice never view me to ail shoot a violet cat. Flavík za stovku, brácho. Díky. Sabě víc kery než ten donate. I když teď jsem se postral z toho donate taky. Bav, ty kurva. Takže když mě teď řekl, že tam ne, to znamená, že musím jít dolů. Počkej, já teď jsou na pětce. Počkej, čete, takže kam mám jít? Dolů nebo dveře? Buď můžu jít po schodech, ale když jdu těma dveřma, tak mě to taky jde dolů. Ten elevator. Elevator je takzvaný cesta do pekel. Poslouchej, jestli něco slyší za těma dveřma. Slyším, to znamená, že tam mám jít? Kámo, marný za stovku, omlouvám se, bohužel jsem se zrovna díval, je mi to. Bav, pojeb se ty kurva. You need to listen? Try again? Dík za ty donos a subs. Fuck you, bitch. To je 50, na tom není skvěle. Takže teď jsou zase na pětce, takže musím jít dolů po těch schodech, protože to nedává logiku. V Kaufu máme i salaty a sir, takže kdyby si chcel. 4 pokusy už jen a pak cípnu a kurva. Jo, jakože já když to schválně budu kazit, jo, takže už vím, jak se tady dá prohrát. Takže když já schválně budu chodit, tam kam nemám, tak prostě... You lost. Hej, další pade, díky. Ok, jdu dolů. Full double king, bam. Tu dma ne. A bingo, to vypadá jako věcka mami. Ty pičo, lepší než kamera, bráško. Teď jsem sem neměl jít. Já jsem to dojebal. Ne, kámo, já to prohraju. Ok, dobrý. Já luznu v řek, která se nedá luznat. Jo, ok, už to chápu. Ok, dobrý, takže. 5, takže dolů. Dík za pare, dík za mě ty. Ticho, teď ticho. Nechodit.
No ale tak se musím mít. Nahoru nemůžu, sem nemůžu, sem nemůžu. Elevátor nefunkční, takže sem musím mít. Slyším donate? Or... Buff. Neříkej mi, že jsem to pojebal. Ty pičo, fantastická čtyřka, co ti jeba? No takže teď už ale tam musí mít. Z toho jsem přišel, sem nemůžu. Elevátor, fucking peklo na zemi. Yuki Maza Zigo Kokot Dementni Prost Nezdraví Halo. Prostě nezdraví Yuki, kiki na zastavku. Počkej, čete, já to nechci dojebat. Já tam slyším zvuk, ale nemám chodit za zvukama, tak co mám teď dělat? Mám jít zpátky? Prosím, poraďte mi. If sounds are heard outside door, it's better not to go there. Jo, hello? Buff. Dobrý, to jsou jenom ruce, pane bože, drž píču, kámo. No, thank you. No, thank you. Nahoru. Nahoru, ne dolů. No počkej. Chci jít nahoru nebo dolů? Patro? Neznáme. Čili prosím, poraďte mi, já nechci chcípnout, to nechci dělat sama. Šel jsi vždy dolů. Dun, dun, dun. V kolikáti procentech jsem hry? Tohle už musí být konec, ne? Každou chvilkou. To je tak... Už to hra už 61 minut a to má hodinu a půl. No, takže tohle je tak poslední 20% hry. Aha, ale došli jsme, kurva. Co teď? Trust me dolů. No, jakoby trust you dolů... Not working, man. Takže Vortexáka netrustovat, beru na vědomí. Proč jsou všude tyhle dveře? Tak teď budu muset kurva dobře poslouchat. Jo, aha, tam se ani nedá vejít. Jsem taky ne. Jsem taky ne. Teď se propadnu dolů. 3, 2, 1, teď. Jsem taky ne. Jsem taky ne. Jsem stuck tady? Ne, nejsem. No takže musím jít těma dolů, ne? Ve výtahu. X. Jo, to jsou dveře, aha. Musíš otevřít dolo. Ty dole? To je píčovina. Mě by zajímalo, jak vypadá třeba konec takovýhle hororovky, co se jako stane? Sem nechodit. Můžu jít dolů. Zdechneš. Taky možnost. Ok, levá ne, levá je scary.
Zabije mě, pošta. Ne! No! Co teď? I'm fucked. A. Konec? Nemůžu jít? Is this peklo in Minecraft? Chilling with the homies? The ghast? Co teď? Jseš nad backdrokem? Nechoď dovnitř. A drž píču Vortexu, jako jsi to nehrál, ty kokot. Sám nevíš. A! A teď se musím vrátit zpátky. No to mě pojeb. Kolik máš delay? Mám malej delay. Delay 3 sekundy. Víc ne. Minimálně já mám delay 3 sekundy. Možná někdo, kdo má nějaký insane, ne? Tak má ještě menší. Sem, ne? Kam mám jít? Vy za ním? No nic značího mě nezbývá. Protože wrong, no, fuck you kid. Sejmu tě ty zmrda. Přežijem to tady spolu? Musím vystoupit? 6! Go! Ty kurvo. První hra, první win, get Marisa the fuck! Sorry. Co? Čau králi, sorry, je to na novém gifte, na novém, sorry. Držte píču, jdu vyhrát tuhle hru. Třetí skem. Kamu, dosa jste sami řekli, na resub to nevadí, že to není, kdo by dával resub takhle pozdě večer. Držte hubu, vy si za to můžete sami, vy. To jsi řekl ty? Ano, já jsem říkal, že na resub to jebu, a vy v chatu. Kdo bude dávat resub tak pozdě večer, to stejně nepotřebuješ. Čekej, jak jakoby vezmu... Čete, you already have candle. Jak položím candle? 1. Nedívám se na nikoho, mám v píči. 2. Už se bojíš, co ty zmrdečku? No počkej. Co pojeb kiky na kamo, můžeš mě říct, co ty máš za timingy? Do famzy ses ne little bro. Mě zmizly svíčky. Jeden, kam mám jít? Kiky, jen díze stovku, ty kokota. Kam mám jít? Obraz? Zdechneš? A ne,
nechci chcípnout, to nechci dělat znova. To byl cápek. Počítá se tohle hala jako místnost? Ty kurva zasraná. Oni jako zasíná ty svíčky? On je zhasnul! Ten píčus. Počkej. Až mu zhasne vole v hlavě kokot a chcípne. Uvidíme, co bude smát, bráško. Já nevím, co všechno se počítá jako místnost. Kolik tam mám svíček? Ještě docela hodně, takže tohle musí být taky jako místnost. Aha, ne, není, tady to nemůžu položit. Tohle se bere jako místnost. Ne! Co teď? Teď mám čekat? Teď je zase venku. Takže to vždycky, když dělá tohle, tak mě začne svíčky, okej. Okay. Tak zase LG pojeb, ty kurva. Tak to je giga cringe. Dík oknu. Tak pojď ty kurvo, co má někdo má hnusnější držku. Počkej, předtím se tady ukázal, ale. Ty umřeš, nesmíš se koukat na něho příliš dlouho, jinak tě zabije. Ale co se děje, však předtím se objevil hned? Jiný okno teď, nebo? Vím, kdo má ty. Já vím, že tady ten pix fialový, co s ním jako? To je obraz. Robit. Pokud slyšíš se poté, jak se nehýbej, no teď neslyším nic, abych byl upřímnej. Teď asi praskne hlava, jestli to bude trvat to však 2 minuty. Pryč? Už jsem lůznul, že jo? Prosím, stop, prosím, mě to strašně odebává, mě to strašně vadí, tenhle zvuk. Schovej se. Musíš mu koukat do očí. Jdete, bejt. Kamo, prosím, ať přesně tenhle zvuk, mě to strašně vadí, tenhle zvuk na hlavu. Jsme back. Rychle, rychle, rychle. Speedrun this bitch. Tamhle typku je tam, nemůžu dát svíčku. Avšak jsou svíčky všude. Ne, nejsou. To je pojebanej kabinet. Poslední šance? Ne. No to ne.
ještě jsem projebal. Jak jsem dead, držte piču pořád. Kam mám dát tuhle poslední? Kam? Jenom ta jeho místnost chybí. Děcka je, tam je, obývák je, kuchyň je, tady tohle je, hajzl je, k tomu týpkovi nejde dát. Na jakou židli? Tady. You already have a candle. Jde ti čas? Položí. Vyhrál jsem, jsou všude. Leave the fuck out. Nah. Get fucked. So easy, man. Tak to bylo přesně, ne? Já jsem speedrunul. To mělo 1.24 a jsem to hrál 1.16. Actual speedrunner from the darkness. How do I quit? A teď extras. Za prvý to nevím, co je, a za druhý mě řekni, jak se dostanu toho z tohohle screenu. Bez nás bys to hrál 3 hoďky. Ježíš, tak bych to hrál 3 hoďky a tak dohrál, ne? Tak nechci to dělat nudný, kámo.